Přesně, že by to vlastně dobrýho videa dneska Overwatch, ale předtím dáme si giveaway o Safari Meshe a LPčka. A tady jedna s dvouma nebo s třema nálepkama. A pobídky jsou určitě všem jistý, je to napsat do komentářů tradelinka být odběratel, ale jinak nic. A jdeme na to. Tak jo, jsme tady u toho Overwatche, protože já chci, ne? Suspect, 100% headshot, rate, 28 kilo. Dva boti. Jako má předmířený na tam, kde jsou na hlavy. Ta půjde. Sice teďka se ten tupek skrčil a tam je tak hlavu. 1v2. 9v2. To je hlava. Přitom možná, on prostě měří úplně do piče, ale to je hlava. Taky bych bral takový. Já bych to prostě řekl na smarta, nebo... Tak to prostě týho hackera, protože musel vědět. Že mu nevím, nebo za... Už tak je vlastně. Bude tady něco jiného než Afriku, ale radí, asi ne. Prvě stříra, až jde do rodice té hráče, který je nějaké tady na mapě. Tady CTčko, dal smol. Jo, jsem pro to, no, o milimetr. Začínáme hrát, ano, běží. A to je to, běží, běží, běží. Tady najde to CTčko, dám mu one tap. CTčko proti Tčku. Tčko, tak, okej. Tčko poslední je tady. Běží, kde používání bomby. Běží, čo. Ne, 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 zabijí do vráčku botem. Noha, já si tě přepnu. Další smrt. Poslední Banjo Banja. Aha, tady už má pokrytí, tak to Open frakuje, jo, a teď on takovou archeru. Tohle kolikrát ještě fake. Reportujte ho, prosím, jo, dobře.
A duchota, tak. Má dva kill. Bude mi 34 fragů. 4 asisty. Já bych řekl, že CTčko se jim na tu bránu. Tady to jen za to vyšší, jen bude odvážit dál a se. On se jim ne. Bude na tom Bčku. To je moje opět. Ale už jim takhle byl 3, jo. A hejče do toho. Tak jo. A zase kurá káčko a 3 vypadá bot mám po... No, prostě má mířený výsledek. A nevím. Jaký? A jen asi tam má to předměřený na místě hlavy. A teď mu to tam pěkně cukalo. Da fa? Musím mít ajmo se tam. Tady je vidět, že mu to samo dává. Zabil někoho. Jo. Bot vypadl sám týka. Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg proti podstřelání. Marku! Ne. Marku, toč. Ojoj, matka. A ne, jak to jmenuje bot? Od matky. Tak ho předmenujeme Mark. Iceberg, jsem byl asi Iceberg. To je rád, Iceberg nevstává, ale co? Není mi tak vše. Dobrý, ne? Jo. Je prostě strašně divný, že by měl někdo, nějaký člověk vážně 100% něco. No je 85, 20 kilo je moc. Throw in a smoke. Buď to je to vážně nějaký super globál. Nebo... Rank 10. A top player. To je všechno na 100%. Co to je čo? Co je tam, kde by byla hlava? Co by tam někdo byl? A teď si to nečekne, děláš si prdel, kámo. Celou dobu to celá bezchybný. Třeba. Jelikož jedno mi pomáhá, bo? WTF? To je jako byste by schválně proti němu rozbíhal. Zabili bota.
to za ní hrál. Dobrý. Jako viděl o něm, ale prostě jedničku, pohoda, ale smoky házet nebudu. Snahy to má, no. Že to cashu vyhra. Já bych řekl. Jo. Ne, ne, jo. Protože ten bunny hop celou dobu neskáče a najednou dá takový nádherný bunny hop. Tak to nic, jo. Dáme. A díky za sledování. U dalších videí se uvidíme a nezapomeňte se zúčastnit giveaway. Zatím čau.